My jsme se tady v Escape 6 už dlouho dohadovali o tom, že vždycky, když přijde zákazník a chce upravit svoje auto, tak vlastně celý to naše nadšení do tuningu je založený na tom, že sami jsme vyzkoušeli úpravy na různých typech aut a díky tomu dokážeme vždycky nejlíp poradit a doporučit produkty. Samozřejmě začínalo to na autech, jako je Golf, potom Octavia, potom jsme se dostali k Audi TT, Ford Focus RS, znáte naše showkáry. Obrovský zlom přišel ve chvíli, kdy Kuba se rozhodnul, že se jeho život obrátí na ruby tím, že si pořídí americkou káru Challengera. A David samozřejmě nadšenec do japonských aut, kdy vlastně naše showkáry se prostě vyvíjejí s náma. A ve vozovém parku Escape 6 přibylo auto, který vidíte rozmazaný tady za mnou. Úmyslně rozmazaný a v tomhle vlogu ho neuvidíte jinak než takhle rozmazaný, ale už brzo samozřejmě, nebo určitě spousta z vás moc dobře poznává, ale už brzo se oficiálně dozvíte, o co se jedná, ale hlavně se dozvíte, jaký úpravy se chystají. A doufám, že nám tady nezastíní naše rozmazané auto. Ne, odjel pryč, takže můžu pokračovat. A chci vás ujistit, protože v podstatě to je jeden z těch důvodů, že slýcháme často, a takový auta už se upravovat nedají. A co by si prosím tě na takovém autě chtěl upravovat? A to už je nízký, a to už má kovaný kola prostě v základu. A kola se středovou maticí to má v základu. A to už přece nejde. A my prostě slovo nejde, neexistuje slovo. V Escape 6 prostě neexistuje slovo nejde. A tohle bude důkaz. Protože já vám teďka přemýšlím, jestli mám nebo nemám nastínit, ale ne, já to neřeknu. Já to prostě tuhle chvíli neřeknu, ale budou se dělat úpravy, když bych to řekl obecně, já řeknu jednu věc z druhé strany spektra, nebude se jednat o řezání blatníku. To vám pro tuhle chvíli neříkám, že nezměníme názor časem. V tuhle chvíli se nebude jednat o řezání blatníku. Nicméně bude se jednat o úpravy, o ty nejběžnější, v podstatě, na každém autě, pokud chcete auto upravit, tak je děláte. A stejně takový úpravy my uděláme na tomhle autě, už máme bobinaný díly, s kterýma vás seznámíme. A já bych si to chtěl hodně vychutnat, co se týče právě toho průběhu. Ukázat ty produkty, jak vypadají, než budou namontovaný. Zdokumentovat auto, než budou namontovaný ty produkty. A potom po montáži. A říct si, jak je to prostě schopný běžný jízdy, denní jízdy, jízdy po Praze, po těch úpravách. A tohle to je něco, co doufám, že se splní a že tohle bude mít prostě skutečně smysl. A že to spoustě vám otevře oči, protože samozřejmě, když pojedete do světa na výstavy, tak to je naprosto běžný, že takovýhle auta vidíte upravený, snížený, na extrémnějších kolech a tak dále. A tady v Čechách to ještě není, řekl bych, úplně běžný, běžně se s tím člověk nesetká a tohle to my změníme. Takže těch změn a i v tom našem, řekněme, jak jsem říkal, v té škále našich aut ještě bude pokračovat, další změny budou, něco se ještě chystá. Pořád se tady prostě v poslední době dějou zajímavé věci, takže sledujte nás dál, sledujte Instagram a Facebook, tam určitě se objeví ty první náznaky, první nějaký fotky, kde líp než rozmazaně poznáte, o co se vlastně jedná. A potom samozřejmě na dalších videích na YouTube už potom budou ty úpravy.